Kralupy nad Vltavou. Město, které leží pouhých 20 km od hranic Prahy a odkud jste do půl hodiny v Praze na metru C. A nebo můžete využít vlakové spojení a za půl hodiny se dostat do Prahy na hlavní nádraží. A právě zde, v Kralupech nad Vltavou, mám pro vás nově v nabídce byt po rekonstrukci o dispozicích 2+1 ve třetím patře panelového domu. Moje jméno je Miroslav Heliman, jsem realitní makléř a zvu vás na prohlídku nabízeného bytu. Nabízený byt prošel před 3 lety celkovou rekonstrukcí a na ploše 52 metrů čtverečních vám nabídne vstupní předsíň, ze které se jde rovně přímo do kuchyně. Vpravo za vstupními dveřmi je koupelna s vanou a oddělené WC. Vlevo od vstupních dveří do bytu je chodba, ze které vstoupíte do útulné ložnice a pokud budete pokračovat chodbou nakonec, přijdete do obývacího pokoje. K bytu náleží sklep. Okolí je veškerá občanská vybavenost, pošta, kulturní dům a přímo před domem je zastávka autobusu. Kralupy vám nabídnou vše, co potřebujete k plnohodnotnému životu. Pokud vás nabízený byt zaujal, projděte si ho z pohodlí domova díky 3D prohlídce nebo videoprohlídce. A pokud vás nabídka zaujala, domluvte si osobní prohlídku. Těším se na vás v Kralupech nad Vltavou.